Nebovidy, útulná obec v okrese Brno-Venkov se zhruba 850 obyvateli. Na první pohled se Nebovidy, které leží na okraji Bobravské vrchoviny, ničím neliší od ostatních obcí podobné velikosti. Přesto tady mají něco, co by jim mohlo závidět leckteré okresní či dokonce krajské město. Tím klenotem je sportovní a společenská hala. Stavba, která už na první pohled zaujme svým moderním a neotřelým designem. A přesto to vypadá, že sem patří od nepaměti. Naše obec Nebovidy jako jedna z mála obcí vlastně v okolí nebo na okrese Brno-Venkov neměla v minulosti žádnou možnost, kde by se občané scházeli, to znamená, nebyla zde žádná sokolovna, orlovna nebo nějaká tělocvična. A byl to vlastně sen mnoha generací našich spoluobčanů, aby jsme vybudovali nějaké podobné zařízení tohoto typu, aby jsme se opravdu mohli sdružovat a zacvičit si a prostě se scházet při různých společenských a sportovních akcích. Sen o nové multifunkční hale začali v Nebovidech měnit v realitu v roce 2017, kdy se obci podařilo získat stavební povolení a po necelých 11 měsících už mohla hala přivítat první návštěvníky. Měli jsme velké štěstí, že se nám podařilo vybrat skvělého zhotovitele stavby, ale to by asi nešlo bez kvalitního projektu. A já jsem nesmírně rád, že jsme oslovili mladého architekta z Mladé Boleslavy, který se toho ujal, byla to veliká výzva pro něho, poněvadž ta stavba je vlastně postavená na úzkém pozemku a byla ve mírně svažitém terénu a on to opravdu zvládl úspěšně a přes prvotní potíže samozřejmě, které vždycky tuto stavbu provázejí, se nám podařilo vlastně v rekordním čase díky kvalitní firmě z Vysočiny postavit. Celá stavba, které dominuje netradičně pojatý hlavní vstup ve tvaru oválu, sice na první pohled působí subtilním dojmem. O to překvapující pak ale je, co všechno se ukrývá vevnitř. Zejména se jedná o velký sportovní sál o rozměrech 29,4 x 16,1 metru s výškou stropu 7,5 metru, kde lze si zahrát veškeré sportovní aktivity od badmintonu přes malou kopanou, florbal a podobně. Velký sál ale zrovna tak dobře slouží i pro pořádání nejrůznějších plesů, koncertů nebo filmových promítání. Malý sál je zase ideální pro pořádání výstav, seminářů nebo například kondičních cvičení, ale i výuky cizích jazyků. Je zde možno využít taky vybavený bar, kde je možno zakoupit alko, nealko, nápoje, různé cukrovinky, kávu a podobně. Celá budova je klimatizována, to znamená v letních obdobích, kdy je venku 30 stupňů, tak zde vytváříme velice příjemné prostředí, tak, aby se dalo sportovat. Jinak i ten velký sál je vybaven hudební aparaturou, kde i při sportu si účastníci můžou pustit svoji vlastní hudbu a zdokonalit si tak zážitek ze sportu. Vybudování tohoto sportovně společenského klenotu vyšlo na zhruba 42 milionů korun. Celých 20 milionů dala obec ze svého, zbytek financovala pomocí úvěru. Původně přitom měla s financováním pomoct dotace od státu. Přestože se obci podařilo uspět s žádostí, dotační titul byl nakonec zrušen. Na dovybavení haly pak přispěl částkou 1,2 milionu Jihomoravský kraj. Tato stavba samozřejmě slouží primárně našim občanům, ale nejenom našim občanům. My jsme strašně rádi, že k nám zavítají sportovci nebo milovníci umění nebo lidé, kteří chtějí za kulturou i ze širokého okolí, ze sousedních obcí. Máme zde rozsáhlou chatařskou oblast a touto cestou bych chtěl pozvat všechny zájemce o sportování, aby jste k nám přijeli, poněvadž se nacházíme v krásné obci Nebovidy, která je, co by kamenem dohodil od města Brna, jeho západním směrem a jste za pár minut a vlastně můžete si zasportovat a užít si toto nádherné prostředí v Nebovidech.